Takže čus lidi, vítejte opět a po dlouhé době na mém kanále. A to zase u hry, kterou jsem ji začal natáčet, a to je Brawl Stars. Jelikož jsem teď nenatáčel přece 3 roky už Brawl Stars, ale za prvé hodně jsem ho hrál a za druhý myslím si, že teď mám tady hrozně moc věcí, co bych jsem tady mohl ukazovat. Každopádně na můj jakoby locker, no to, co mám v Brawl Stars, jsem se podíval v nějakém jiném videu. Dneska by to spíš mělo být taky ranked gameplay a pak možná nějaký 1v1. Takže uvidíme. Ale jednu věc, kterou bych jsem tady opravdu chtěl ukázat, to je ta věc, jelikož mám svůj Brawl Stars klub, který je celkem úspěšný. Vlastně, když se podíváte do leaderboardu, do lokálu tady v Česku, tak my jsme 32. v Česku. Což ačkoliv se nezdá, je to hodně těžký a je to hodně dobrý. Já jsem s tím opravdu spokojený, jsem prezident, bohužel jsem teda poslední, ale nevadí. Kdybyste měli hodně pohárků, vlastně bereme, teď tady je přece 43 000 plus, ale bereme už teď tak nějak od 48, no se snažíme. Míň už to jakoby nechceme. Takže kdybyste fakt měli nějaké pohárky a chtěli jste se připojit, tak se připojte. Takže teď bych se asi dal ty rankedy. Přece asi to teď budu hrát s randomákama, což věřím, že dopadne hodně špatně, ale tak co se dá dělat. Dneska jsem teda ještě nehrál, to jsem mohla vidět podle těch start dropů, takže budu hrát ještě špatně, jo, jinak tak špatný ve skutečnosti nejsem. Dobře, je Brawl Ball, já budu banovat 100%, jo, rozum. Dobře, no, tušenko by jsem teď mohl teda zabanovat. Ale asi draka. Drako se dají teda, nevím, asi se tady moc nehraje, ale pro jistotu asi ho zabanu radši. Máme surče, to by mohlo být dobrý. Oni mají teda Sandy, což asi půjdu Cordeliuse. Max. To nic takového nechci jít. Chci jít opravdu to Cordeliuse. Vezmu si tou Star Poweru, je tady za mě lepší, nebo obecně i na všechno. Mám ji radši, hned se můžu dohýlovat a to je tady hrozná výhoda. Obecně kombo nevím, no. Ten Edgar, nevím, co mám teda od něj čekat, ale má nejhorší skin, má Gold 3, no. Tak uvidíme. Dobře. No ta Sandy už agresivně jde. Moji teammatey tam jsou teda za stěnou. Teď tam to trošku rašnu. Let's go. Pojď, Racho, pojď, běž už. Běž. Nice. 1-0 teda vedem. Trošku se mi to teda loguje, když teď natáčím, ale jak to musím teda vydržet. Tam vidím toho Fenga. Celkem se bojím. Jop. To jsem se vejstnul i gadget. A Edgar to podle mě neuchrání. Nemá moc šanci. Nějak to dál. Já teď tady musím tu Sandy. Ježíš, to jsem tomu Surčovi moc nepomohl, ale tak má aspoň takhle. Hezky. A i ten Fengíňo. Nice. Jestli to teď musím dát doučka. A jo. A teď musím doufat. Tady to nevypadá moc. No jetě. Můžu rovnou už použít Hyper na tu obranu. A asi to teda nebudu dělat. Není to potřeba, ale to jsem úplně nečekal. Teď kdyby tam, no tak to bylo odsud zajímavý účko. Moc se to nepovedlo. Já teď to tady chci nějak ubránit. No tak teď Brock dal super účko. Jakoby
Jop. No, tak jo. To prostě, já to miluji. Já vždycky prostě zapnu Hyper, kterou si nabíjím polovinu hry. Já jsem to ubránil, ani nevím jak. Ale to jsem chtěl říct, že vždycky si nabiju Hyper, trvá mi to polovinu hry. A pak s ní udělám to, co s ní udělám. Bojím se toho Fenga tady. Jo, pojď. Houbička nezachrání tady. Možná by tohle... to by už neměli dát, ale... No to se dělal zase randu. Jako fakt, no, super. Tady se snad pokazalo všechno, co se dalo. Tak tohle byl nádherný gol. Tak tohle se mi opravdu na video podle mě povedlo. Vůbec jsem nečekal, že by jsem něco takového mohl dát, ale povedlo se. Mám neskutečnou radost. Tak jo, druhé kolo. Opět, jako, já jsem... Tak, houbičky. Nádhera. Seba kýlu, fakt hezky. Co bojím, že tady... Jo, někdo je. Super, Feng. No, teď to tam musím trošku zapušovat. Hezky, bráchu. Jo, super, já se teď nahýluju houbičkama. Brácho, opravdu nebudu týmovat, promiň. To se mi nechce. Tak tady si počkám, jaj. To zase bylo superový. No, to jsem je extrémně opět. No, můj aim na video. Gody tasty. Tak jo, to zkusím takzvaně oběhnout a nějak to tady dát, ano. Náš Edgarek úplně nepotahal, ale tak. Ježiši, Feng, no, Edgar opět, no, super. Jo. Jo. Co k tomu říct? Edgar, prostě moc nemusím takovýhle lidi, jako za mě ten Edgar hraje úplně příšerně. Ale tak to je, ne vždycky jsou úplně nejlepší lidi, týpek ani nehraje. No, super. Tady to Fengíňa by se mohl zabít. Tak, teď. Super. Ten Edgar, kdyby to tam nějak prošel. Jo, očividně neprošel, tohle asi nedám. Zbojím, že to dá přes tu stěnu. Já vím, no. Já jsem myslel, že dá ještě tam někdo, takže jo. Aha. Super. Bohužel na tohle video dám prohru. Omlouvám se, ale hraju se randomákama a to prostě nejde. I ty staty, ten Edgar podle mě, no. Jako 12 smrtí, no. Neměl to úplně nejlepší. Nevím, co k tomu říct. Aspoň mám tady jeden star drop, no 50 powerpointů, to není úplně nejlepší, ale tak aspoň něco, ještě tady něco máme. Star drop, tak. Ok, super rare, no tak. Aspoň 100 coinů, to se mi víc hodí než nějaký powerpointy. A to asi už teď bude konec videa. Ještě přemýšlím, jestli jsem něco nechtěl. Asi už nic, takže určitě se máte na co těšit. Teď vlastně 2 videa ještě vyjdou.
Jedno bude, že budu ukazovat své frandy a druhý bude, že budu ukazovat vlastně svůj locker, co mám prostě za skiny a takovéhle věci. Takže máte se určitě na co těšit, dejte like a odběr. Zatím čau.